Ahoj, já jsem Petr Freshman z Abraflexibí. Ahoj, já jsem Honza Novotný, jsem GForest. Chtěli bychom vás pozvat na další díl Cafe Mlýnek TV a tentokrát na téma vzdálená práce v automatiku. Tak ahoj kluci, možná na začátek, jestli byste se nám mohli v krátkosti představit. Jasný, ahoj, já jsem David Biňovec a dělám pro Automatic, pro WordPress.com VIP tým, což je tým, který se stará o velký klienty, který mají velký webový prezentace, chtějí je mít rychlý, bezpečný, dostupný, prakticky bez downtime. Díky. Ahoj, já jsem Honza. Já taky dělám pro Automatic a starám se tam o platební systémy, o přijímání plateb přes kreditky nebo přes PayPal. Tak jo, tak hlavním tématem dnešního setkání je vlastně práce na dálku. Tak vy kluci pracujete na dálku, to sedíte doma, nebo jak to máte? Já chodím pracovat do Note 5, protože já bych z domu vůbec nic neudělal, já se tam většinou na něčem zaseknu. A nebo i když třeba jdu do práce a tam se na něčem zaseknu, tak se potom necítím tak blbě, že jsem celý den třeba nic neudělal, protože jsem byl na něčem zaseklý. Ale vím, že jsem tam byl a je takový jako lepší pocit z toho mám. Takže já chodím pracovat do Note 5, mám tam svoje místo a vyhovuje mi to tak. Já teda pracuju z domova a vlastně vždycky jsem pracoval z domova i předtím, než jsem byl v Automatic, tak a dělal jsem jako freelancer v Čechách, tak i tehdy jsem pracoval z domova, no. Jak dlouho pracuješ jako z domova? Já celou svou kariéru. Kolik je to let třeba? Třeba 10. Mě jako práce na dálku, my jsme o tom měli minulý díl s Papetem a mě by hrozně zajímalo, jako, jaký to je. A čím se to liší od práce v kanceláři, jako pracovat z domova, ty lidi v podstatě skoro nikdy nevidět, nebo párkrát ročně, necítíš se doma sám? Tak já se doma sám necítím, dost často je tam i manželka, takže to je nějaký rozptýlení, děti nemáme, takže ty mě nerušejí doma, to je taky důležitý, s tím mají třeba kolegové v Automatic problém někdy. A mně se strašně těžce porovnává práce z domova a práce z kanceláře, protože jsem v kanceláři opravdu jako nikdy neseděl a i když jsem dělal nějaký brigády jako student nebo to, tak to nikdy nebylo v kanceláři, no. Máš nějaký jako tipy na to, na jak udržet jakoby morálku? Já když dělám z domu, tak většinou mám problém jako rozdělit. Pak zjistím, že dělám jako třeba 12 hodin, jo. Sice jako furt odbíhám, ale nakonec vlastně celý den něco dělám. Máš na to nějaký rady? Já mám stejný problém. Bez rad. Mám stejný problém bez rad. Možná Honza, ty chodíš pryč. Tu radu, že prostě chodím do kanceláře. No. A stejně pak potom se večer občas přihlásím, protože se zbudí američní kolegové a potřebuji si na něco vyřešit, takže občas se mi stane, že to stejně přitíká i jako domů, ta práce. Jo, my jsme tady trošku začali se bavit o práci. Mě by zajímalo, že dokážu si představit firmu, kde se ty lidi sejdou, kde udržují tu kulturu té firmy. Jak se tohle dělá u vzdálené firmy, aby ty lidi jako mysleli stejným způsobem a byli jako nadšení pro tu věc? Tak Automatic má silnou kulturu. A myslím si, že asi hlavní roli tady v tom udržování té kultury bude hrát i způsob výběru lidí, protože Automatic nevezme nikoho jen tak z ulice. Ten náborový proces je celkem složitý, zdlouhavý a opravdu se nevybírají lidi jenom vzhledem k jejich kvalifikaci a profesním zkušenostem, ale taky právě i tím, jak zapadnou nejenom do týmu, ale i do té kultury a jak jsou schopný právě pracovat tahle na dálku. A jak se to jako dělá konkrétně? Jak poznáš na někom, že je schopný pracovat na dálku a že pasuje do té kultury, když se s ním nikdy nesetkáš? V Automatic s ním pracuješ na dálku 3 měsíce předtím, než je přijatý. Že to je nějaký jakoby testovací, že placený ten člověk? Jako, jo. Takže v podstatě 3 měsíce je zkušební doba, když to jako řeknu. Nemusí to být 3 měsíce, to závisí. U mě to bylo zhruba 2 měsíce, nejméně myslím měsíc nebo něco takového. Ale taky závisí na tom, jestli ty 3 měsíce děláš full time nebo part time, protože nemusíš být jako full time na tom trialu. Ale když je to full time, tak je to jednodušší.
A můžete třeba popsat, někdo z vás, jak vypadal teda ten váš náborový postup do automatiku? Já jsem se o automatiku dozvěděl přes to, že Guillermo Rauch tweetnul nebo retweetnul nějaký článek od Matta, tak jsem se vůbec dozvěděl, že ta firma existuje. A já jsem používal Simple Note a nevěděl jsem, že je to spojený. Tak mě zajímalo právě to, že je to jakoby firma, která hodně dělá s PHPčkem a zároveň má i nějaký nový technologie, tak jsem tam poslal životopis. A ten jsem tam posílal, přestože jsem si hodně o tom přečetl o té firmě. A ten životopis jsem to jako dost vypracoval, víš, jako ten cover letter k tomu životopisu. Tak jsem se snažil tam jako to uspůsobit tak, aby to jako mečlo k té firmě. Ale ona to byla pravda, jako mě ta kultura hodně vyhovuje, co je v automatiku. A trvalo dlouho, než se mi ozvali zpátky, potom bylo pár kol, buď chat přes Skype, potom takový úplně krátký testovací projekt, kde se jenom ukázalo, že umím rozpoznat bezpečnostní problémy v malém pluginu pro WordPress. A pak právě začal ten trial. Mm-hmm. A to bylo co? To byl nějaký projekt vyloženě jakoby testovací, který se zahodil? Byl čistě pro tyhle účely? Anebo to bylo něco, co najímali jako JavaScript vývojáře, takže já jsem dělal na tom Calypsu, který byl teďka nedávno zveřejněný. A vylepšoval jsem tam Infinity Scroll, který je v Readeru, když scrolluješ přes články, ke kterým jsi přihlášený, tak já jsem vylepšoval ten Infinity Scroll, aby líp fungoval na zařízeních s málo paměti. A teď jsem se ještě chtěl zeptat, ty přijímací pohovory, ty jsi dělal jako s jedním člověkem nebo s různýma, jak to vypadá z té druhé strany? Když chceš najmout člověka do remotního týmu, tak jak jestli to je jeden člověk, který se na to specializuje, nebo si tě předá víc lidí třeba toho týmu, do kterého nastupuješ? Před tím trial to byl všechno jeden člověk, potom to byl už spíš jako tým. Měl jsem jako jednoho člověka, který na mě dohlížel, ale fungoval jsem tak, jako bych měl být už zaměstnaný, takže v rámci toho týmu, kde bych měl pracovat. A automatik má omezení, že bere jenom lidi, co mají zkušenosti se vzdálenou prací? Protože já vím, že některé firmy berou lidi jenom, co už s tím mají zkušenost. To je takový jako těžký se začít pracovat vzdáleně, když lidi chtějí jenom se zkušeností se vzdálenou prací. Tam to asi není u teda automatiku jako podmínkou. Ne. Já vím, že u tebe ty jsi říkal, že to jako bylo víc firm, kde jsi pracoval. Mě by zajímalo, jak je to vlastně jakoby se mzdama pro vzdálenou firmu. To jsou český mzdy, americký mzdy. Jak tohle jako vypadá? Tak já jsem jako před automatik jsem pracoval pro Condé Nast, který má sídlo v New Yorku. Tam jsem byl jediný remote zaměstnanec. Nicméně se nám podařilo v rámci toho týmu nastavit nějaký procesy, aby to fungovalo. Díky čemuž i kolega mohl potom se odstěhoval z New Yorku do Kalifornie a pracoval vzdáleně. A jsou to americké firmy a v Americe, co si neuhádáš, to nemáš. Takže to spíš odpovídá tomu americký mzdě, nebo jakoby teď mi ta šance třeba? Mě nikdo nikdy žádnou mzdu nenabít. Mě nikdy žádnou mzdu nenabít, mi se ptali, kolik chci, kolik potřebuju a za kolik jsem ochotný pracovat. A to odpovídá teda spíš americký mzdě nebo české mzdě? Jako mě to zajímá, protože vím, že některé firmy jako platí třeba v Kalifornii, platí jako vždycky dávají rozsahy, že platí i kalifornský mzdy. Jako. A tam jsou docela vysoký. Je to možný na tohle jako šáhnout, nebo to nejde? Jako? Já jsem měl úplně opačnou zkušenost v automatiku. Já jsem řekl, za kolik bych byl ochotný nastoupit a Matt řekl, tak můžeme dát víc. Takže ty si řekl českou mzdu nějakou. No, nebyla to úplně česká mzda, ale... tak možná... Ty jsi ještě řekl o těch procesech. Co to znamená nastavit procesy pro umožnění vzdálené práce? Tak já jsem opravdu jako viděl ten proces tvoření procesů v tom Parade, kdy vlastně to byla firma, která fungovala normálně v kancelářích. V rámci našeho týmu byly tři vývojáři, manažer a potom systémák a ty se setkávali normálně v kanceláři, ale potom jsem přišel do toho já a muselo se nějak vymyslet, jak vlastně budeme spolupracovat, protože nebyl problém jenom v tom, že mě nevidí v kanceláři, bylo to i o tom, že jsem byl v jiný časové zóně, s čemuž já jsem se teda snažil co nejvíc přizpůsobit a opravdu jsem pracoval prakticky během amerických business hours, to znamená odpoledne v České republice.
A museli jsme najít způsob, jak efektivně komunikovat přes internet. To znamená, že jsme zkoušeli spoustu nástrojů. Byl to Basecamp, který se úplně neuchytil. Skončili jsme u HipChatu. Používali jsme na konference Google Hangouts nebo Skype. Podle toho zase s kým to přesně bylo, protože ne všichni holdovali všem stejným technologiím. Museli jsme komunikovat problémy a to, na čem pracujeme. Na co používali teda e-maily a vlastně naučili jsme se to, že jsme vždycky ráno všichni poslali e-mail, co se nám včera podařilo dokončit, na čem dneska hodláme pracovat, jaký máme problémy, aby jsme vlastně i věděli, že někdo je zaseknutý nebo není, protože to je věc, kterou si neuvědomíš. V kanceláři třeba vidíš někoho, že se trápí a že mlátí hlavou do zdi, tady to prostě není. Když ten člověk neřve nebo nemluví dostatečně nahlas, tak to ostatní nezjistí. Takže i tohle to bylo důležité tam se naučit opravdu jako komunikovat všechno, co se děje, s čím má člověk problém. A potom tam to byl čistě vývoj, takže jsme všechny jako takovýhle vývojářské záležitosti komunikovali na GitHubu, což zase ty issues tam možná nejsou úplně ideální, ale na to, co jsme potřebovali komunikovat, tak stačilo a co nebylo jasný z toho textu, který tam byl napsaný, to se právě komunikovali přes ten HipChat, což je něco, co znám i z Automatic, kde se používá dneska už teda Slack. A je to prostě místnost, že jo, kde lidi si můžou real time komunikovat a ty problémy prostě řešit hnedka teďka. Mm-hmm. Takže byly to takový jako ranní místo stand-upu, tak ranní e-mailing. Pro někoho odpolední, ne? Byl to ranní mailing, no. Já jsem měl trošku problém se nějak jako do toho dostat, ale ono potom, když člověk pošle e-mail, třeba později, tak vlastně dostane odpověď až druhý den a to zase nejde, že jsme se vlastně i museli se synchronizovat na ten čas, kdy to posíláme, aby jsme opravdu věděli, jako co je na pořadu dne. No to právě docela myslím, je problém, ne? Práce na dálku, moje žena dělá, vlastně spolupracuje s lidma z Kalifornie a to je vlastně 9 hodin posun, takže ona vlastně má schůzky v 8, 9 večer a oni tam mají relativně jako brzo ráno, nebo ne brzo, jako popoledne. Tohle to řešíte? V Automatic se to řeší pomocí neveřejných blogů, který běží na šablně P2 a tam vlastně umožňuje, aspoň co znám jako z VIP týmu, nevím, jak to využíváte vy, tak pro nás tam primárně jdou všechny věci, které mají větší důležitost než komunikace na denní úrovni. To znamená něco, co by člověk třeba v budoucnu chtěl zpětně dohledat, o čem chce, aby se to dozvěděli všichni, i když jsou v jiné time zóně, než ten člověk, který to konkrétně řeší. Jo, takhle to používáme taky. No a teď jsme teda jako řešili najímání, nábor a jak z druhé strany, třeba stalo se vám někdy, že v týmu nakonec, i přesto, že byl takovýhle jakoby zlouhavý přijímací pohovor, tak přece jenom se jako dostala do týmu Černá ovce. Jak se to rozpoznává, nebo jakým způsobem, když je to takhle jakoby funguje na dálku, jak je těžký identifikovat a rozhodnout se k tomu, že ten člověk vlastně nakonec v tom týmu být nemá. Stalo se vám něco takového, nebo byli jste svědky? Měli jsme problém s tím, že jeden vývojář byl pomalejší, ale jako ono to hodně vidět, protože tím, jak je spousta věcí, co děláme naprosto transparentní, právě to jako komitování do repozitáře, všechno, ta komunikace přes veřejné místnosti ve Slacku, pítu, posty. Ono je vidět, pokud člověk nic nedělá. No tak ono je rozdíl asi nic a málo. No, ale myslím, že třeba ve firmě, když jsme v kanceláři, tak se občas stane, že jako třeba týden nevím, co ten člověk dělá. Jako. Že já samozřejmě se ho ptám, ale oni některý lidi jsou nemluví. Takže to jako, takže možná jako mi přijde, že ty se teď tváříš, že to je přesto jednodušší než v kanceláři. Teda. Tak ono tam i záleží opravdu za to, i už za ten nábor má zodpovědnost vlastně celý tým, protože to opravdu nejsou to žádný projekty, které by se potom zmuchlaly a zahodily, je to vlastně opravdu práce, kterou ten člověk potom, co nastoupí, tak nastoupí na full time, tak bude opravdu dělat každý den a pracuje s tím týmem. A já jsem třeba vedl jeden tady takovýhle trial ve VIP týmu, nebo vedl jsem dva, jeden dopad dobře, druhý jsme se úplně nedohodli. A už během toho ti vlastně i kolegové z týmu píšou, hele, tenhle člověk je fakt dobrý, ten dělá tohle to dobře, anebo hele, zkus mu ještě jednou jako vysvětlit, jak by to měl dělat, protože tahle to není úplně ono. A když má celý tým zodpovědnost, už je ten nábor a jako tým chcete nějakým způsobem fungovat, tak vlastně je vždycky nějaký team lead
A ta kultura je opravdu nastavená tak, že není problém mu kdykoliv napsat, a vlastně komukoliv, nemusí to být team lead, komukoliv napsat, hele, mám takovýhle problém, myslím si, že tohle je, nebo si myslím, že tenhle člověk má třeba teďka nějaké osobní problémy, bylo by dobré se s ním popovídat, a vlastně i celá ta politika řešení tady těch problémů je nastavená tak, že ten tým nebo vybraný jedinci tomu člověku se snaží pomoct, aby se dostal zpátky do toho tempa, který je ideální, než aby se řeklo, hele, tohle to nejde na shledanou. Opravdu, protože když automatik si těch svých lidí opravdu váží, je to velký úsilí, který se věnuje tomu hiringu, tomu najímání nových lidí, a potom oni je logicky nechce přijít, takže se prostě snaží udržet a to úsilí se tam prostě do toho vkládá. Jasně, ale není to daný nějakýma jako tvrdýma metrikama, jde to spíš o to, že jako pocitově v tom týmu začne klíčit něco, co je komunikovaný pak tomu tým lídrovi, který se to snaží jakoby toho člověka jakoby dostat zase nahoru, a teprve když se to nepovede, tak se ukončuje spolupráce takovýmhle jakoby způsobem. To je to i normální firmě, jako, že taky můžeš porovnávat programátory podle počtu komitů, teda můžeš, akorát, že pak všichni budou komitovat, jo, takže vlastně stejně to jakoby na takovýhle pocitu a asi to jinak nejde, protože nikdy ten člověk dělá něco hodinu a nikdy pak tři dny, když si myslí, že to bude na dvě hodiny, jako. Jasně. To je prostě běžný vývoj. Důležitý se naučit u vývojářů je, aby se i nehotové věci zveřejňovaly co nejdřív. Jako, že komitujete, ale potom používáte třeba pull requesty nebo takový. No, jasně. Že komitnete rozdělanou práci a máte vlastní branch. A je právě nejlepší to jako co nejvíc zveřejňovat. I když to není hotový, tak aby jsme věděli, jako, když vidíme ten pull request, i když nehotový od toho druhého, tak víme, co dělá. Mm-hmm. Když tam nic není, tak je jasný, že se něco děje, protože tam nic není. A to souvisí s tím, co jsem říkal, prostě ta komunikace nemusí probíhat jenom formou pull requestu, ale může probíhat i vlastně jako verbálně, pomocí slov a říct, hele, tady s ním má opravdu problém a ostatní děti s tím třeba pomůžou. Jako není to tak, že by se stejně musel trápit na zadaném úkolu, protože ty úkoly se zadávají stejně jako volně, vybíráš si, na čem chceš pracovat, nebo kdo je lepší, na co bude dělat, nebo se řekneš, hele, tohle to není pro mě, dělej to ty už jsi na tom dělal. A prostě komunikovat, opravdu mluvit, psát a komunikovat, čím častěji s tím líp. No. Mm-hmm. Mně teď přijde, že vlastně automatiku, jestli jsem to dobře pochopil, tak v podstatě máte jako, řeknu, takový ty hvězdy, ty lidi, protože přece na automatiky je docela už známý. Máte třeba zkušenosti, když to jsou takový jako spíš začínající vývojaři, nebo jak jakoby je dostat na toho, na tu, no když třeba někdo je po škole, chce začít pracovat vzdáleně, jak ho do toho dostat, protože přece jenom tam jakoby se ho člověk musí víc jakoby vychovávat, čo? Aby komunikovali, aby posílali. Máš testy, no ty jsi dělal v těch firmách víc vzdáleně, jako jak jste tohle to řešili třeba? Nebo tam jste nenajímali jakoby juniory? V Perejci jsem se nesetkal s tím, že jsme někoho po nás najímali. Přijali jsme jednoho vývojáře a tam byl trošku problém právě s tím, že byla jako čerstvě po škole. A byl jako trošku problém s kvalitou té práce, musel asi jako na sebe trošku pracovat, ale záleží vždycky na tom, jak moc ten tým nebo ten zaměstnavatel prostě chce věnovat čas tomu člověku, aby se jako něco doučil a dát mu nějaký prostor, nějaký nástroje. Když se vrátíme k Automatic, tak tam si, co se týče třeba literatury nebo přednášek, kurzů, tak není problém říct, ale na tohle bych chtěl, myslím si, že mi to posune v tomhle a tomhle směru, mám v tom rezervy a Automatic to proplatí, takže se vlastně jako můžeš dovzdělávat tady tím způsobem. Potom je tam opravdu skvělý to, že vzhledem k tomu, že tam opravdu, ty si řekl, že se tam dostávají hvězdy, my si to jako navzájem říkáme, že jsme jako hvězdy, to jako, jo, jak moc hvězdy jsme, nebo nejsme, je těžký říct, ale já musím říct, že za rok, co jsem dělal v Automatic, tak jsem vyrost o dost víc, než když to porovnám s tím, co jsem dělal předtím. A je to tím, že opravdu ty lidi komunikujou, řeknou ti, hele, viděl jsem tvůj commit, a tohle se by bylo lepší udělat takhle a neřekne ti vysloveně, tahle už to nikdy nedělá. Já řekne ti, proč bys to takhle neměl dělat, nebo proč je lepší to udělat jinak. A člověk tam opravdu dokáže nasát spoustu technik, informací, zkušeností. Toho se na tom cením asi nejvíc. Zkoušeli se třeba někdy dělat párové programování? To znamená, že dva lidi koukají na stejný monitor? Já jsem o tom slyšel, že to dělají přes Screen Hero, ale my jsme to v našem týmu ještě neudělali, protože my jsme byli tak jako blbě rozdělení, že jsme jako jeden dělal na jedné části, druhý na druhé části, neměli jsme to úplně
jakože se to úplně neprolínalo, teď máme nový lidi, tak to právě chci vyzkoušet po Vánocích. Já jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Já jsem to jednou zkoušel v praxi a bylo to právě proto, že jsme měl pocit, že ten JavaScript vývojář nedělá tak rychle, jak by jako mohl dělat. A během toho párového kódování se ukázalo, že je vlastně jenom strašně poctivý a strašně opatrný a všechno se jako třikrát zváží, než to tam opravdu jako napíše ten řádek toho kódu. Takže vlastně opravdu, jako jestli se něco vyvíjí rychle nebo pomalu, vždycky není jako to, ta metrika, která by se měla posuzovat. No. A ještě bych se docela rád zeptal, čistě jakoby ta práce je jakoby programování, nebo máte další úkoly na sebe, jako je třeba technická podpora, odpovídání na nějaké dotazy na forech, nebo i třeba částečně jako operations, to znamená jako třeba něco na serverech přímo? No, jednak máme v motu nebo v creedu té firmy, že nikdy nemáme dělat jenom to, na co jsme dostali zadaný. Vždycky se máme starat i o ty další věci. Ohledně podpory všichni začínáme tak, že 3 týdny děláme opravdu jenom zákaznickou podporu a každý rok máme povinně, že zase týden budeme tu podporu zase ještě dělat. Mm-hmm. A taky jako hodně komunikujeme s těma zbytkem happiness engineerů, to říkáme lidem, co dělají problémy s uživatelem, tak tím říkám happiness engineeri. Řeší problémy s uživatelem. uživatelský problém na WordPress.com. A dělají to veselé, ale... právě oni, když řeší nějaký, nebo nám hlásí nějaký problém, tak my to potom s nima hodně komunikujeme. Mm-hmm. A technická podpora v tomhle jakoby směru znamená, že reakce na nějaký issues, anebo je to třeba prohledávání Stack Overflow a odpovídání tam, nebo co všecko vlastně je pod tou technickou podporou, která do tohohle spadá? Co já znám happiness engineery a co jsem zažil během svých 3 neděl na téhle zákaznické podpoře, tak ty lidi se opravdu snaží prostě pomoct. A to znamená, že opravdu dohledávají informace, snaží se ten problém reprodukovat, najít řešení, a jelikož třeba si uživatelé na WordPress.com můžou vkládat na stránky své vlastní CSS, tak vlastně někdy i napíšu za toho uživatele CSS. Mm-hmm. Což záleží zase happiness engineer od happiness engineera, protože ne každý má takovýhle technický background, takže může psát CSS, ale někdy právě hledá i, proč to CSS nefunguje na tom Stack Overflow, nebo taky v naší interní databázi, která je nekonečně velká. Naštěstí dobře prohledatelná, takže člověk se k těm informacím dostane, ale opravdu se snaží, není to o tom, že bychom odpovídali pomocí nějakých předpřipravených skriptů, vždycky je tam prostě člověk, který s ním opravdu pomůže. Mm-hmm. Co se týče ještě na tu otázku, VIP tým je trošku speciální, nebo aspoň si to říkáme. A nás se tady ten roční týden zpátky v tom happiness engineeringu netýká, protože my přímo komunikujeme s klientama, a buď to s vývojářem a klientů, nebo s těma, kteří mají to rozhodovací právo. A vlastně náplň naší práce není jenom jako nějaké rozvíjení další té naší platformy, ale právě i řešení problémů, který ty naši klienti opravdu mají, takže 90% mý práce je opravdu tím, že řeším konkrétní problémy konkrétních lidí na naší platformě, takže jsme opravdu komunikují. Já ještě možná trošku k té kultuře. Doporučil by si vzdálenou práci třeba pro nově začínající firmu nebo nějaký startup? Já se prostě bojím té komunikace, jestli prostě není v tomhle tom problém, nebo jenom je potřeba dobře vybírat lidi. Doporučil bys to? A případně nějaký tipy, jak na to? Jako? Hele, za mě, když se ta firma rozjede s tím, že se prostě bude dělat remote a čistě jenom remote, tak vlastně už od začátku se to prostě naučí. Ono asi je těžký vzít nějakou metodiku a prostě ji přenést. Ale když se začne tím, že to bude remote first, takže tak to prostě tak bude a ta firma si kolem toho ty procesy postaví a nakonec se začne vyhovovat a nebude se vázat jenom na lokální trh těch vývojářů, který nutně potřebuje a který je v dnešní době opravdu těžký sehnat, s kýmkoliv se bavím, tak prostě schánění vývojářů je prostě horký téma a tím, že to člověk může dělat na dálku, tak se otevřeš dveře do celého světa pro ty lidi. A není to jakoby handicap proti tomu, když sedí prostě v kanceláři? No, jako tohle automaticky vždycky odpovídá tím, že kdyby jsme my jako firma všichni byli v jedné budově,
tak pravděpodobně budeme efektivnější. Jenže Automatik by nikdy takovýhle tým nesehnal, aby pracovali v jedné budově. To je právě ono. Já jsem včera se bavil s Borkem Bernardem a ten nějaký remote zkoušel. Vlastně celý version press vznikal v jedné kanceláři, seděli u sebe, začalo se otočit a komunikovat problém. Teďka nějaký remote zkoušel, nebyl z toho úplně nadšený. Říkal, že právě se dokážou zaseknout na problému, který, když by se jenom otočili a probrali ho, tak ho vyřeší rychleji. Ale zase je to otázka, pořád jsou jenom dva, schání lidi, nemůže sehnat lidi. Takže je to asi jako ten trade-off, něco za něco. No. Ještě potom možná trošku k legislativě. Jakým způsobem jste jako placeni? Teď myslím technicky, jako jestli vám to chodí na účet, nebo chodí papírky. Já jsem teďka už placený teda elektronicky. Takže nemá jako bankovním převodem? Bankovním převodem. Automatic umí bankovní převod, což je celkem dobrý. Protože když jsem dělal v Parade, tak jsem byl placený šekama, který chodili přes moře, chodili ne formou doporučeného dopisu, takže opravdu, než se ten dopis ke mně dostal, odníst ho do banky, ten šek, nechat ho proplatit, tak ta výplata vlastně byla až 3 měsíce po tom, co jsem práci vykonal. Ty teda, teď jsi říkal na účet, ty máš jako živnost, že jsi OSVČ, ale má vystavuješ faktury. Tak. Taky vystavuju faktury a to pravidlo je, že když je v nějaké zemi více jak 5 právě takových kontraktorů, tak se Automatik snaží tam udělat pobočku a opravdu ty lidi zaměstnat. Což třeba v Čechách je daňově mnohem méně výhodné. No, jasně. A vy vlastně jste, jakoby, když to řeknu, vy děláte ve Schwarz systému, akorát je zahraniční firmu, za to nemůžu pokutovat a vás taky ne. Schwarz systém, tak jak ho známe v Čechách, je něco, co je v Americe naprosto běžný. Říká se tomu contracting. A zaměstnává se tahle, nebo pracuje tahle spoustu lidí, vydělává peníze, platí daně a nedělají nic špatného. Jako sami se o sebe postarají, sami si vydělají na svůj chleba a i na ty daně, že jo. U nás musí stát chránit. Ještě třeba s pracovním právem, jak je to s dovolenýma a takovýhlema věcma? Protože já vím, že třeba v Americe jsme se bavili s Papetem a oni říkali, že mají jakoby neomezeně, akorát, že to znamená u nich jako asi 20 dní. A akorát, že pro Američany není zvykem, že Čechách je standardem 20 dní. Jak tohle to, jakoby, to máte americký právo v tomhletom? Máme si vzít dovolené, kolik potřebujeme a říkají vždycky aspoň 25 dní, protože když tohle právě těm Američanům neřeknou, tak si to nevezmou. A je to tak jako, že když si párkrát do roka vezmeme nějakou 2 až 3 týdenní dovolenou, tak je to v pohodě. Cokoliv, co je delší, tak to už se většinou řeší, protože jako to už je větší zásah jakoby do toho týmu nebo do toho projektu. Mm-hmm. Kolik si berete dovolený v skutečnosti? 25, přesně. Já jsem na tom bídnej, já jsem workaholic trochu a mám problém nepracovat. Já jsem párkrát za rok jel fakt jako na týdenní dovolenou, takže mě se to jako nastřádalo. Já myslím, že jsem opravdu... A můžete někdo třeba zít 60 dní? Mně pro tohleto přijde takový jakože... Tak ono tam Automatik si, jak jsem říkal, váží si svých lidí. A váží si třeba i věrnosti. Po 5 letech je to? Po pěti letech člověk vlastně dostane 3 měsíce. Myslím, že 3 měsíce. 3 měsíce volna, který má prostě jako využít k tomu, jako aby se jako trošku regeneroval, odpočil se od té práce, načerpal třeba novou inspiraci a novou chuť zase se do té práce vrátit. Potom zase ty jsi zmiňoval americký právo. Americký právo je na tom tak, že žádná dovolená státem garantovaná není, státní svátky prakticky neexistují nebo nedodržují se jako dny pracovního klidu. A většinou se tam člověk uhádá nějaký 2 týdny dovolený v klasické firmě. A mluvil jsem o tom proto, že jsem chtěl říct. Já se omlouvám, pánové. Pohodě. Takže tak, 2 týdny dovolení. Tak máš tam ještě nějaký dotazy, no, protože... Mě ještě, ty ještě zajímalo, ty jsi dělal ještě jako pro jiný firmy, ty jsi mi někdy něco říkal o tom, že jsi dělal pro australskou firmu. Já jsem mohl dělat pro australskou firmu. Problém byl v tom, že v Parade skončil moje angažmá, stejně jako angažmá všech dalších zaměstnanců ze dne na den. S tím, že prostě v pondělí už nechoďte. To se tak někdy stane. Takový ten American way, no, takový ten American dream, který prostě jako z něho se člověk může taky probudit.
Ale to bylo v době, kdy mi už manažer, který něco tušil, tak řekl o tom, že je to nějaký automatic, že dřív s nima byl v kontaktu jako VIP klient a doporučil mi tam poslat rezime, to jsem udělal, si víc to přišlo a já jsem pořád jako věděl jsem o tom, že nějaký proces přijímání do automatiky je prostě na delší dobu. Práci jsem chtěl samozřejmě, taky jsem nevěděl, jestli jsem ten pravej, který tam prostě do toho automatiky jako patří. Ta jsem jí scháněl i někde jinde a právě se mi podařilo, nakonec se ukázalo, že se na remote pozici nejde tak těžký, když ji člověk třeba jako přímo vyhledává. Našel jsem firmu v Austrálii, na který jsme se dokázali dohodnout i na mzdě, na nějaký dovolený a na způsobu, jak budeme pracovat prostě skrz time zones. Akorát v tu dobu jsme ozvali zpátky z automatiky a já jsem do Austrálie musel jako říct, že jestli jako mě mají zájem, tak musí chvíli počkat, protože mám něco lepšího a možná se jim ozvu zpátky, že to nevyšlo. Což taky chlapí. Na tu příhodu s tím pohovorem. Jasný. Zase časové zóny jsou prostě něco, co při remote práci a core automatiky musíme řešit každý den. A tady v té Austrálii je to až tak extrémní, že já když jsem měl v Austrálii nějaký pohovor, tak to bylo ráno, v jejich večer. Řekli, že se druhý den ozvou, jestli jako jo nebo ne. A ozvali se mi ten samý den, akorát večer. Vlastně oni se mezi tím stihli vyspat, že jo, a já jsem jako byl pořád vzhůru. Čil jsem se na druhý den ráno, ale přišlo to už večer a byla to pozitivní zpráva, takže jako jo, proč ne? Ještě mě zajímala jedna věc a to je, kdyby člověk chtěl pracovat takhle vzdáleně, jaký typy jak na to a kde hledat jako práci. Tak v Čechách, nevím, asi taky firmy jsou, je nějaký servery nebo kdy něco takového, jakým způsobem si hledal? Já osobně jsem se k práci na remote, tahle pro zahraniční firmy, dostal opravdu strašnou náhodou tím, že jsem byl aktivní na Stack Overflow, odpovídal jsem na otázky, snažil se řešit problémy ze lidi, posouvalo mi to, učil jsem se nové věci a podařilo se mi právě odpovědět na otázku, kterou řešili kluci v Parade a ozvali se mi s tím, že potřebuju člověka, který má takové znalosti jako já a že to se mnou chtějí zkusit, že bude to trošku těžší, budu jediný jako na remote, nemají s tím žádné zkušenosti, ale zkusíme to. Zkusili jsme to, klaplo to, potom z dnešního pohledu je to dobře, že to Parade skončilo tak, jak skončilo. Protože jsem vlastně byl motivovaný se do toho automatik dostat a chtěl jsem tu práci a tam jsem se dostal dál. No. A říkám, když jsem opravdu hledal, co budu dělat dál, co budu dělat po Parade, protože automatik jsem pořád moc nevěřil. Tady se člověk dívá po tom internetu, tak jsou i speciální servery, na jejíž adresy si teďka nevzpomenu. Ja, tak možná něco dáme potom do odkazu. Určitě dohledám a tam jsou opravdu firmy, které dělají čistě jenom remote, pak jsou zase firmy, které umožňují nějakou remote práci, inzeráty jsou i na Stack Overflow a všude jinde. No. Já jsem prohlížel WeWork Remotely. A to jsem chtěl WeWork zmínit, remotely, ano. WeWorkRemotely.com? To zpravě podobně. Google. Pak. Overflow má taky nějaký job listing. Tam byl právě. A já jsem to procházel taky poměrně dost, když jsem tu práci hledal. A jo, dají se najít firmy, které jsou zajímavé a které jsou remote. Tak jo. Ještě možná jenom jste chtěli nějaký akce, budete pořádat, říkali jste? Tak já jsem chtěl určitě zmínit to, že v Praze proběhne 20. února, stejně jako v minulých letech, WordCamp, což je největší taková akce, takový vrcholení toho vývojářského roku lidí, kteří jsou tady kolem WordPressu, kde jsou přednášky, vždycky se tam dostaví všichni lidi, kteří do toho WordPressu mají co k tomu říct, kteří se pohybují v tom světě. A rozhodně to stojí za návštěvu. Mm-hmm. Takže všichni přijďte 20. února na VŠE v Praze WordCamp. A automatik ještě hledá lidi, nebo už nehledá? Najímáme pořád. Automatik najímá právě pořád a najímá do všech týmů, ale já jsem z VIP týmu a my taky potřebujeme lidi. Takže jestli někdo máte chuť pracovat na velkých projektech, pro velký klienty, se zvučnýma jménama a na složitých problémech, máte rádi WordPress, PHP, JavaScript, Node.js, všechno používáme, tak určitě stojí za to podívat se na stránky automatic.com a tam máme job listing. A kdybyste nenašli pozici, která by vám vyhovovala, tak napište, co byste chtěli dělat. Taky funguje. Možná kontakty potom dáme do článku,
videu, takže mohli by vás kontaktovat i přes vás případně, pokud to budou Češi. Já se teda ještě taky přiživím s akcí. My zase pořádáme v Hradci 14. ledna takový večer o Dockeru a jeho praktickém použití pro testování. Budou tam zajímaví hosti, určitě to vypíšeme akci na srazi info, každopádně datum už je známý, takže taky přijďte. Takže kluci, děkujem. Děkujem za pozvání. Děkujem. Ahoj. Ahoj. Ahoj.